Vysočina, ole! Vysočina, ole! Vysočina v letní pauze, vítáme první novou tvář, jejím Marek Opluštil, hráč rokučníku 94, který dosud působil ve Viktorii Žižkov, jejíž je odchovanec. Marku, jak ses ocitl na Vysočině, kdy se ta nabídka zrodila? Tak ta nabídka se zrodila někdy v půlce té jarní sezony, takže já jsem za to byl určitě rád, jenom jsem se celou dobu modlil, aby to vyšlo. No. Takže jsem rád, že jsem tu. Ty ses poměrně výrazně prosadil v té uplynulé sezóně, tak jaký hodnotíš ve dresu Viktorie? Tak já ji musím rozdělit na dvě poloviny. Ten podzim byl opravdu velmi dobrý, to až nad moje očekávání, když jsem se dostal do reprezentace těch 20 let, takže a vlastně jsem odehrál skoro všechno na podzim, vlastně kvůli kartám se jenom stál. Ale bohužel ze mě přišlo zranění a to jaro už nebylo takový jako ten podzim, no, takže to jaro jsem jakoby rád, že je za mnou a jsem hrozně rád, že můžu teďkom být tady. Pro fanoušky FC Vysočina jsi trochu neznámou tváří, na kterým postu v záloze se cítíš nejlépe? Nejlépe na defenzivním záložníkovi, defenzivní záložník. Jsou v kabině FC Vysočina někteří fotbalisté, které znáš? Petr Nerad, Ludvík Vejmula, s tím jsem byl na reprezentačním srazu, takže tyhle dva. Že jsi pro očekávání premiéry v první lize nebo v premiéry v prvoligovém kádru? Ještě jednou, prosím vás. Jsi pln očekávání debutu v lize a premiéry v prvoligovém kádru? Tak já jsem nadšený, že tady můžu být, že je to pro mě něco zase novýho a jsem za to jenom strašně rád, že tady prostě můžu být. Ne. Přejeme ti, ať se ti vítáme Pavla Dvořáka v Jihlavě, největší letní posilu FC Vysočina. Pavle, jak se zrodil tvůj přestup? Už je to dost dlouho měsíců, když si smlouvu s FC Vysočina podepsal? No, tak byl jsem v kontaktu s trenérem Kusáčkem, který už během jara mi volal, nebo už zimně, jestli bych jsem nechtěl jít, tak jsem to chtěl zkusit. No. Ty vlastně poprvé opouštíš Hradec Králové, ty jsi přesně odchovanec Hradce Králové nebo jiného klubu? Ne, já pocházím z Vysokého Mýta a od mladších žák. Takže kolik let v Hradci jsi strávil? No, vím, že v dospělé kategorii to je 8 let, ale předtím to si teď nevybavu. Cítil jsi, že už potřebuješ změnu působiště, změnu dresu? No, tak jednoznačně už v minulosti jsem mohl občas někam odejít, ale nikdy mi to nebylo umožněno a tak teď si myslím, že nastal ten správný čas. A jak vzpomínáš na tu uplynulou sezonu? Na jednu stranu Hradec se stoupil, na druhou stranu tobě se dařilo. No, tak spíš blbě, protože vlastně Hradec mám rád a podepsat se po sestupem není nic příjemného, takže spíš blbě. S čím přichází do FC Vysočina? S jakými cíly, ambicemi? Tak samozřejmě popracuju místo v základní sestavě a hrát a dávat góly. Jdeš do úplně neznámého prostředí, nebo jsou tu hráči, které znáš, se kterými se spotkal při minulých štacích? Tak znám Honzu Hanuše, který u nás působil v Hradci, a Hryse Harbu. Jinak vlastně kluky odviděný a škoda, že odešel Tomáš Kučera, s tím jsem vlastně nějaký působil v Hradci. Děkujeme, se ti daří, hodně štěstí. Do přípravy FC Vysočina se zapojuje Vojtěch Přeučil po vydařeném jarním hostování v Sokolově. Tak jak bylo v Sokolově, jak se ti dařilo? 8 branek? V Sokolově bylo dobře, přežil jsem to bez zranění celý, což je pozitivní a uvidíme, snad si tu formu udržím teďkon. No. Byl jsi dokonce nejlepším hráčem května. Ten květen byl nejvydařenějším období v Sokolově, nebo i ty další zápasy byly v pořádku a dobré? Tak tam bylo jakoby nejvíc zápasů v tom květnu, takže tam byla větší šance, navíc mi to tam docela padalo, takže asi proto. Cítíš se ve formě a připravený porvat se o místo v sestavě či v kádru? Cítím se skvěle. To je dobře. A co osud sokolovského fotbalu mimochodem? Osud sokolovského fotbalu, jak to myslíš, Míro? Tak ve vazbě na problémy Sokolovské uhelné, jestli jsi zaregistroval. Nezaregistroval, každopádně Sokolovu budu přát, aby se jich to nějak nedotklo, no moc. To jim určitě přejme, ať se ti daří, hodně štěstí. Dalším z navrátilců z hostování je golman Luděk Vejmola, takže nejdříve z jaké formy, v jakém zdravotním stavu se do Jihlavy vracíš? Měl jsi zdravotní problémy, jak seš na tom? Zdravotní problémy jsem měl, vlastně měl jsem problémy s tříslama ke konci sezóny a potom se ukázalo, že mám tříslenou kýlu a šel jsem vlastně na operaci, jo. Takže 3. jsem byl na operaci, což teďka ve středu, to bude měsíc od operace a říkají tak 4 až 6 týdnů, no. takže ještě tak 2-3 týdny určitě v klidu. No. Máš za sebou hostování v Kolíně, jak ho hodnotíš? Pokud jsi byl zdrav, tak jsi chytal pravidelně, nebo nebyl jsi na sezónu? Začínal jsem jako jednička, což bylo určitě fajn, jakoby druhá liga,
pro mladého golmana je super a určitě jsem to bral jako velkou zkušenost, což taky byla. A jsem rád, že jsem tam mohl být. Jsem rád, můžu vděčit Kolínu za tu šanci. Že vracíš se do Jihlavy s tím porvat se minimálně o to místo brankářské dvojky? Jakoby to teďka neřeším, já se chci dát co nejdřív jakoby zpátky do formy a co se prostě stane, to se stane. Jo. Já teďka jsem zraněný a nemůžu trénovat, takže to nějak neovlivním, ale já se chci právě dostat co nejdřív, aby byl zdravý a pak se uvidí, co bude. Přejeme brzké uzdravení, ať se ti